What? Máš to nachystaný. Všechno mám. To EP Cargo. To je EP Cargo. What? Aha, tak ještě hitlá se nepojede. No, ještě ne, no. Peršan. Tak peršan. Co? Hej, já se bojím, že bude houkat. A hodně. Tak to valí, co? Celá rychle. Ne, nehoukej, prosím. No. Nehoukej. Ne, ne, ne. Já se jako sajka bojím.